Co my,
my fakt, my nejsme výjimkou, kdo dává ten manuál. Tahle ta tabulka porovnává fakt top 3 a pak vždycky všechny ostatní záleží, kam to usílají. Takže s těmi 17% patříme k tomu? Ne, to ne. My jsme s těmi 17% jsme standard. Tak. A standard je teda 17 a méně. Nestandard si můžu učit každý sám, ale že nevybočujeme z nějakého poměru. Takže tady nedáváme málo. Můj názor jste slyšeli, já ho nezvím. Další věc je, že třeba v těch předměstech lokalita poskytuje pečovatelskou službu. Tu my si tady máme sami, my si ji řešíme solo vlastními silami. Jo? Takže kdybychom započítali i tohleto, kolik nás stojí pečovatelská služba tady u nás, tak netrochu si odhadnout, kde jsme, jo? Ale určitě by se to číslo zvedlo. Pane starosto, pečovatelské služby nejsou jenom věrníci, ty jsou určitě v Jaroměřicích, v Hrocovicích i Návněšti. Já už nevím, Já další připomínky říkám, můj názor je 40. Má to mít někdo něco? Takže dáváme proti návrh a zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí příspěvku. Dobře. Zapracujeme hlasování a budeme hlasovat takhle proti návrhu. Z žádostí pro rok 2022. Částka 40% je 189 200 Kč. Celkem. Absolutně. 80 to je 80 plus 109 200 Kč. Takže 109 200 Kč. Do financování roku 2022 prodeje se vznikaly kůberna o vlastní charitě Třebíč, IČ 44 99 063, data pitána Roše 1928 09 602 00. Třída kapitálu Roše 1928 09 602 00. Pro 5, proti 10, protože se 4, takže návrh usnesení nebylo přijato. Další bod číslo 5. Zastupitelstvo města Jemnice neschvaluje poskytnutí příspěvku k dofinancování roku 2022
pro diecezní charitu Brno, vlastní charitu Třebíč, IČO 449 90 260, Třína kapitána Jaro 619 28 09 602 00 Brno. Takže pro 11, proti 5, 3 se zdrželi, takže návrh byl přijat. Půjdeme na bod 5. Přehled plnění a čerpání rozpočtu města k 30.9.2022. Tento návrh bereme na vědomí, podklady jste všichni dostali domů. Pokud máte jakýkoliv dotaz, tak určitě vysvětlejte. Pokud tomu tak není, tak poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Jednice bere na vědomí informaci o plnění příjmu a čerpání výdajů města ke dni 30.9.2022 ve Přívoje. Pro 19 proti 0, zdržel se 0 a usnesení bylo přijato. Tam stát. Jo, zase tam i kanál. Ne, budu odpět.
Ještě na vrch. Do 1700 000. No, 900 000 nebo tak. Ale aby... Zastupitelstvo města Jernice schvaluje poskytnutí dotace a uzavření smlouvy o poskytnutí dotace do rozpočtu města na realizaci investiční akce Jernice, ulice Ukláškera, vodovod Kudláček, uzavřenou mezi dobrovolným svazkem obcí Vodovody a kanalizace IČO 604-18-885, Kubišova 1172-674-01 Třebíč a město Jernice IČO 002-89-531, Kusova 103-67-531 Jernice dle příloh. Děkuji. Podklady jste dostali za osmou i sedmou i osmou rady města. Asi nemá cenu to tady číst. Máte jakýkoliv dotaz ohledně některého rozpočtového opatření? Možná ještě si budu číslo 7 R na rok 2022 a číslo 8 RM na rok 2022 dle příloh. Číslo 10, pravidla rozpočtového provizoria. Tímhle bodem vlastně navazujeme na loňský rok, kdy jsme poprvé vyzkoušeli schvalovat rozpočet až vlastně v tom roce, na který je schvalován. Aby tohle bylo možné, tak je potřeba mít
definovaná pravidla rozpočtového provizoria. My jsme zase nějaká výjimka. Velká část měst, jak velkých, tak malých, pro tohle to používá. Výhodu velikou to má v tom, že při sestavování rozpočtu, vlastně teď se nás týká 2023, tak když budeme schvalovat tak třeba v únoru, tak už budeme znát výsledky roku 2022 a můžeme ho tam přesně zapracovat. A proto, aby se tohleto mohlo používat, tak musíme mít tyto pravidla. Ty pravidla, které jsme schvalovali v loňském roce, tak byly schváleny jenom pro ten loňský rok. Tyhle ty pravidla jsou udělané tak, aby se dali použít pro všechny následující roky, v případě, že budeme chtít schvalovat rozpočet až po novém roce. Nějaké dotazy k tomu někdo? Mám to chápat tak, že tento rok budeme mít rozpočtový provizory, máme jeden. Správně rozpočet určitě budete mít kvůli ještě v prosinci, ale jakož to rozpočtovstvo teď bylo dřív, než jsme plánovali, tak pak to kolečko je strašně těžký doběhnout a prostě nejsme to schopný vládět. Pokud není další dotaz, tak poprosím na vrchovou komisi. Zastupitelstvo města Jemnice schvaluje pravidla rozpočtového provizoria ve přílohu. Takže 19 pro usnesení bylo přijato, děkuji. Já prosím o klid, že tam vidět to rozpočtový opatření. Tady to. Jo, chceš ještě něco k tomu říkat? Já teda ještě navrhuji protinávrh rozšířit tady to rozpočtové opatření o možnost mít jakoby 15 milionový termínovaný vklad a brát to s nespecifikovaných rezerv. Paní Tesařová to má nachystaný, jestli byste to tam mohli nachystat, protože je zbytečné nechat ležet peníze jenom na spořícím účtu, když tam se dá dát dvakrát víc a peníze jsou potřeba. Jo. A při dnešní inflaci aspoň to minimalizuje trošku ten inflační propad. Takže je mu protinávrh a paní Tesařová už nachystala. Takže, jo. Za mě určitě rozná věc. Napadlo nás to. Děkuji. Určitě je to fakt rozumný, že peníze tam nechat jinak ležet. A na ty tři měsíce, co je to plánovaný, je určitě potřebovat nebudeme, takže to více procentní zúročení je určitě rozumný. Jinak je tam teda 12 nebo 10. Ano, 40 je to ní. 15. 15. Jo, tady. Jo, tady. Tak, tři měsíce, premiovaný vklad, 15 nebo. Jo, se to ščítá. Takže tahle je můj protinávrh. Takže bychom to provedli tak, že tady tu přílohu, ten protinávrh, přiložíme jako přílohu číslo 2 k tomu původnímu materiálu a potom usnesení by vlastně, bychom schvalovali rozpočtová opatření bys příloha číslo 2. Já se můžu tam, máte nějaký odhad nebo rámec, kolik budou stát energie, ještě další jakoby rámec organizace města? Jako pro letošní rok? No. Jo, pro letošní rok, jo. Tohle ta škola, tak to je napočítáno do konce roku. To vím do teď, to někdo se rozdáme ve škole, tak to by mělo být. A zbytek to neříká nikdo, že by si měl nějaký zásadní problém. Takže ty energie by měly být pro letošní rok. A přišel ředitel školy s nějakým návrhem jak ušetřit, nebo jste to plně požadovali? Budeme dělat v podstatě běhu audit těch energií, protože v podstatě ani nevíme, kde cokoliv spotřebovává. Takže fakt se musí prvně to dát dokupy, aby jsme viděli, kdy jsou jaký spotřeby a na základě toho se určitě budou ty úspory řešit.
Jinak to jenom teď mimo ohledně energií, protože město jiný třeba všechny organizace nakupují nějak přes burzu energie a pro příští rok máme energie už nakupené a jsou elektřina je levnější, než jsme měli letos. A plyn tam máme na příští rok asi, tak nechci, 2400, něco málo za megawatt hodinu. Teď se nakonec 5000 za megawattů. Takže na příští rok energie má město řešení. Budeme doufat, že se to příští rok bude stejně dobře a ty ceny nevyskočí u mě zásadně. Ale určitě se nezmím jsou na Vavřínek a prostě ty úspory pak aplikovat razantní. Kde co bude, tak na těch energiích řešení. Děkuji. Ještě někdo? Já bych jenom v tomto chtěl říct, že asi o tom teda nevíte, že byly energetické věci byly dělané, co to je založené. Takže se z toho mohli vycházet. Nevím. Tak jo, tak prostě to takové, tak to... A nejde tam dlouho. Já bych nějaký zákon, nebo něco, a s tom se všude. Tak jo, tak já budu. Aby to asi nedělal všechno z někdo zhova. To je to zbytečný, ano. Nevím to. No, já to proto říkám, no. Děkuji. Já se teda zeptám těch 496 tisíc, jestli to je za letošní rok. Ano, to je na letošní rok. A je to energie a plyn. To znamená, že předpoklad, že to první pololetí školního roku, nebo druhý pololetí, nebo začne ten školní rok, příští, tak bude dalšího půl milionu. Nemůže, protože tam už je zase, nebo tak, tam to nebudeme zvedat. Tam samozřejmě už ten rozpočet na příští rok v tom plynu už je navýšený. Požadavek na rozpočet školy na příští rok už je navýšený adekvátně, oproti, nebo který zohledňuje tu novou cenu plynu, která bude po novým roce. Tohle je doplatek na teď. Já jsem to říkal úplně přesně nepochopil, abych to pravdu řekl, ale oni vycházeli z toho rozpočtu zase z toho minulého roku a před minulého, jenže tam nebyl covid, takže to se tam neučilo toto, netopilo vás taky špatně s tím odhadovala ta cena covid produktu. Takže a pak to zkusila ještě ta cena toho plynu, takže tohle to je vlastně ten doplatek. Ta škola jako taková by na to měla sama, ale byl by úplně nula, že by fakt neměli korunu rezervy. Takže jsme se domluvili takhle, že jim to radši dáme, že stejně bychom jim nějak dofinancovávali, tu školu prostě nemůžeme nechat být, takže aby měli radši rezervu a my to takhle dofinancujeme. Uvažovali jste o nějaký alternativě, protože tam je plynová kotelna, tak aby se nacházela nějaká alternativa vytápění jiná, ať už třeba dřevo nebo topní oleje, což taky je možnost, protože třeba pořád v městských lesích, které patří městské jednice, tak se pořád pálí koupy dřeva, zprávy mají tu koupy a případně to dřevo, tak by bylo dobré to třeba využívat, než tady kupovat drahý plyn a nevědět, jak to bylo upečovat. Ale já fakt nevím, jak je to tam technicky promítený, že jsem jako tu nebyl, ale tady jsou ve škole, jsou pořád nahoře, akumulační jámce jsou dole a pak se to rozhání po celý budově rourama, někdy izolovanýma, někdy izolovanýma, tam ten stav, jak je to vlastně na lepovací budova, jak se tohle se postavilo, to se postavilo, to se postavilo, tak ten stav je všude jiný a je velmi neutěšný. Takže tam určitě při analýze toho, vůbec toho vytápění. O tomhle jsme se taky bavili, ale nevím fyzicky, jak je to tam realizovatelné nebo není. Ale určitě to vybehne. Tak jestli by bylo možné potom třeba na příštím zastupitelstvu nás třeba seznámit s nějakýma výsledkama tady toho, jaký by byly možnosti a že by bylo možné potom to směřovat. Určitě ano, to bylo to, jak budu vidět, tak mám těch více. Tu rekonstrukci toho plynového vytápění, regulace kotle nahoru, to realizovala firma Mezon inženýra Kolibáče zhruba před 24 lety, když jsem u nich ještě pracoval. A do té doby se tam taky topilo několik let lehkým topným olejem. Takže kdyby byla nějaká exkurze do té školy, jestli by se nedalo k tomu vrátit, protože víme jistě, že lehký topný olej teďka je velice žádaný a je to výborná alternativa vůči ostatním médiím. Děkuji za to. Tak ještě někdo nějaký dotaz? Já ještě k tomu rozpočtu
Tam bylo totiž rozpočet na 21 byl dělaný na základě čísel zase minulého roku, jak byly covidy a to tak netopily. Takže byly vyšší, proto se to tak zvyšovalo, to jenom doplnění. A pak ještě nejenom kotelna ve škole, ale kotelny hlavně na Vetřáku a všude tady byla potvrdí, jakoby dosluhují, takže tam by se asi mohlo myslet o budoucnosti třeba na Štěvku nebo něco. Ale je to otázka a já ještě bych chtěl připomenout, že je možný prakticky zjistit čistotu hlavní spotřeby, že to je potřeby, jako je škola, školka, věcí, a nevím, kultura za všechno, za to spodobu, co tam byla plná aplikace, to se vidělo každý rok, to se dělalo, takže když dva roky vypadly, tak se předběžně, že jsou, se dá učíst, a u školy byla velká odpora, že se dá na zále, to udělalo to za pět let. Myslím si, že stále všichni dělali, že to bylo zdravé svobodu, tady to zase pořádí. Jo, děkuju, to bych. Ještě něco tady k tomu bodu? Pokud ne, tak poprosím návrhovou komisi. Hlasujeme první o protinávrhu, jak to bylo, že dáme těchto 15 milionů na ten terminovaný vklad. Na to města Jemnice schválili rozpočtové opatření číslo 9 ZN na rok 2022 číslo 9. Takže 19 pro, protinávrh pro žádce si do přijato. Děkuji. Bod číslo 12. Změna záměru prodeje pozemků na stavbu garáží na ulici Větrná. To se týká těch pozemků, které si můžou občané kupovat na stavbu garáží. Jelikož v poslední době ten zájem zásadně opadl, v podstatě není žádný, tak na úřadě přišel návrh tu poslední část těch pozemků neprodávat a s tím, že se může kdykoliv v budoucnu začít prodávat, kdyby jsme naplnili tu kapacitu předchozí a dalo by se tam budovat pak nějaký, řeknu v úzovkách, provizorní parkoviště pro rozšíření parkovacích kapacit na Větrné, jako takové. Když ještě poprosím kluce kvíč, tady je vlastně vidět, že to jsou stávající prodané parcely a pořád tam je dost parcel a dost možností, kde tu garáž si postavit, takže když někdo přijde, bude ti garáž, tak my určitě nabídneme, to místo na to je. A v té zemní části bychom měli prostor pro potenciální parku. Když by bylo stejné. Jaké dotazy k tomu? Já se zeptám, na to, kudy je to tak zhruba metru čtvereční. Tady ty ušetřené, jakoby 16 krát 20. No, mezi tím ještě máš prázdno, ne? No, no kolik to není, to jsou pro hospody kapouce. No, jako mezi nimi, jak se takhle, jak říkáte o tom parkovišti, ale já bych teda spíš zapřemýšlel o tom, že dál jsme říkali buď bytovej dům nebo řadovky, jestli prostě tam neskončit a nepřemýšlet tam třeba možná po parcelách pro pár řadovek, anebo bytovej dům třeba, nebo asi někdo. No, než tam dělá parkoviště, protože víme, že tam je parkoviště postavené na policí a lidi jsou stejně leniví chodit prostě 50 metrů a stejně to se využívá. Není nic využívat. To se prázdně. Ale to parkoviště to pak je nepotřebuje na těch dobré místní stavě. Ale asi bych to jako by spíš směřoval na bydlet. V 15. hodině večer je využívané. Ty, co nezaparkují na Větřáku, tak je to. Bývá, plývá, jo. Když jedu po 18 let, tak už je to vždycky dál. Já bych se chtěl zeptat, jestli zabývat dní, kdyby se stojil na to parkoviště, a
pokud peněz přijde město, nebo člověk na daní z nemovitosti, když jsou parce, když jsou garáže, co jsou tady, co se dalo, to je předběžné. Ty podmínky se nějak měnily, nebo zůstaly stejné? Já si pamatuju, že se nějak hlasovalo, jestli se mohli koupit lidi jenom dvě třáty, nebo stavali nejvyštěm, věnci. Tam se něco pak jako by... Ano, ty podmínky se nějak měnily, že se postupně rozšiřoval ten okruh lidí, kteří můžou dokovat. A teď už dlouho domů. A tam vlastně všichni z Jenice, všichni z Jeničáci můžou koupit parce. Protože to není omezený tou lokalitou, i kdokoliv si to může koupit. Poslední zářový radě to bylo schválené, že všichni Jeničáci. Ale oni to moc neví, takže ještě bych to znal. Zopadu se tam, že to nikdo moc neví. Asi si to svého nezprávo z radice. Myslí na úřední desce. On to může nevědět. Ještě bych to publikoval možná několikrát. Já bych tomu dodal, jestli můžu tam jednat jeden pozemek z těch 16 je prodaný a je domluvená směna s tím vlastníkem, co to koupil. Ještě někdo? Jestli ne, tak poprosím na druhou misi. Zastupitelstvo města Jenice schvaluje vyřazení pozemku parcelu číslo 2822/47 až 2822/62 ze záměru prodeje na stavbu garáží na ulici Větrná v katastrálním území Jenice. Mám jednu technickou, já jsem se dělal na ty body, ano, neměli jsme na začátku dodateční body schvalovat tady ty, co jsou červení, že se tam dávaly teďka na posled, že se zveřejnili přece ty... Zastupitelstvo města Jenice pověřuje starostu města Ing. Pavla Nereklu k zastupování města Jenice v jemnickém mikroregionu. Minimální výše odměn
které jsme už vlastně byli tedy pod nimi, takže od té doby se nic nedělo. Za mě je strašně důležité jakýmkoliv způsobem motivovat veřejnost, aby pracovalo ve prospěch města, jak v komisích, tak ve výborech, protože každý jeden, který se zajímá o to dění v tom městě, je dobře a přenese to na víc ostatních okolo sebe. A ta cena, kterou za to zaplatíme, je za mě strašně malá, respektive směšná, když se dovede 10, 20, 50 lidí, kteří vlastně budou to povědomí šířit dál v jakýmkoliv směru a s jakýmkoliv názorem, ale vůbec o tom, že se vlastně to zajímají. A určitě to, ty odměny nejsou takový, že to člověk dělá pro peníze. To, ta částka prostě není taková, že nikdo může říct, ty to děláš pro prachy. Protože to jsou velmi, za mě velmi nízké odměny. Takže tohle to mě vedlo k tomu, aby jsme navrhli tohleto zvýšení těch odměn. Od nového roku velmi pravděpodobně dojde znovu k navýšení těch tabulek, které určují to rozmezí odměn pro zastupitele a vlastně v dalším bodu budou i nezastupitelé, kteří pracují v komisích a výborech. Nějaké připomínky nebo dotazy? Já bych se... Výbory, může úplovat komise. Myslím si, že hlava tady asi začala prosit se změnit to vyvolání, že to může vyvolovat jinak, efektivněji, a pak by se jako tu odměnu dostalo, že vyšší. Za mě, co se třeba týká odměny zastupitelů a radních, představa nejen mě, ale jakoby mladých v tomhle případě dělá, že ten zastupitel by se měl v průběhu toho volebního období vzdělávat, účastnit se nějakých jednání, co jako povedou k rozvoji a jeho schopností, aby to tak odpově dokázalo prodat ve prospěch toho města. Čili může se stát, že pokud by došlo k navýšení tady té odměny, tak už bychom si pak třeba nemuseli nárokovat cestáky, ubytování a podobně. Jo? Protože v podstatě v pozorkách bylo by na zodpovědnosti každého zastupitele, aby si pro nějaký svůj osobní rozvoj vyčlenil prostě částku na to a v průběhu těch 4 let se účastnil různých školení, seminářů a podobně. Jo, že prostě ten přínos pro to město, pokud tu odměnu, by byl takový. Kdyby pro to město to něco přinesl. Děkuji, ještě. Třeba pro určitou kategorii vlastně
ještě tam přišla, že prostě se část potřebuje do originální japonskou formu. Takže závisí na spoustě věcí jiných. Takže potřeba bych dodat to takhle jako celá cíní. Nicméně osobně je mi jedno, jestli se to o 20% zvýší nebo nezvýší, na to není, ale v každém případě bych jako nesouhlasil s tím, že lidé, kteří jsou v komisích, aby jsou učené zastupitelstva, nebo mají tam žádný rok, si to bude dělat úplně nadarmo. To je fér, si myslím, tak to má to vyškrtaní, třeba ten návod, jak zastupitelstvo města Svazy a tak dále, pro osoby, které jsou učené komisí, ale jsou členy mandátu a tak dále, to znamená, jsou to lidi dosazení, pouze jenom do té komise, tak by neměli ostatní, to si myslím, že je to takhle. To tady máš třeba učena na výboru nebo komise navýšení je o 25%. Jo, tak jenom aby jsme se bavili o přesných číslech. To bylo na to nahoru. Z 560 na 700 je to plus 25%. A pokud 700 tisíc za 4 roky není moc peněz tady pro pana Hedečného, tak já zase říkám, že je ostudné, že jsme tady nenašli 100 tisíc pro charitu. A tadyhle bojují někteří za to, aby se tady navýšily odměny pro zastupitele a členy komisí. Takže já určitě budu hlasovat proti navýšení a podporujeme to, aby se to nenavýšovalo, aby to zůstalo v původní výši a raději se podpořila třeba charita, protože to je potřebná věc. Ty odměny jsou vypláceny měsíčně nebo ročně? Měsíčně. To znamená, že ta kontrola nás všech, jak pilně pracujeme, bude také měsíční. A Nevěčný říkal, že je účast na komisích a tak dále. Tak se ptám, jak bude ta kontrola probíhat? Bude vypláceno odměna za měsíc a k tomu musí být nějaká kontrola, jestli se to zúčastňuje ten člen komise. Jak bude ta kontrola probíhat? Nijak. Takže pouze věříme tomu členovi komise, respektive zastupiteli, že všechno dělá pro blaho města. Ano, takhle to funguje. Dobře, děkuji, věřím. Já to dobrý. Není nic jednoduššího, pokud jako by ten člen nebude chodit do výboru nebo do komisí, tak ho odvolat. To není problém, tak pokud vidíme, že ten člověk nechodí, jak dlouho? Evidentně to nebude zájem, tak ho odvolám. Jak dlouho budeme čekat, až ho odvoláme? Půl roku nebo? No tak můžeme se stavit, já nevím. Pobytí otázka, kdyby se rádí, tak se říká, nepřijde zpětí, no tak vlastně jako to nevím. Na každý zastupitelství můžete navrhnout někoho na odvolání z komise. To chcete dát? Ještě nějaká připomínka, já? Jenom těch 500 korun, ono to zase není tolik. To je naší bohu asi. Jo, ne, ale mně se zdá, že to navýšení vlastně nikomu, kdo, komu to bude navýšení, se tolik jako nepomůže. Že vlastně si říkám, že vlastně mě to přijde v podstatě vlastně to zvyšovat každý den takhle po troškách. A když jsem slyšela kolegu Kvátora, tak jsem si říkala, jestli teda ten budget spíš opravdu jako nevyužít, protože lidi se chtějí vzdělávat, aby se z toho vzdělávali, než to dávat plošně. Protože to plošné rozdělování mě zase tak motivační jako nepřijde. Já na to pravo, že to malý nevyšší nikomu nebude, to se dá postavit i naopak, že ono ani nikomu neublíží. A to bude naopak. Ale se prvé použité. Jasně, to vždycky. Ale je lepší přidávat to po troškách každý rok nebo každý volební období, když prostě ta inflace takováhle je, než to držet
10 let a pak to zprojnásobíme a ta debata by po 10 letech musíte byla jiná? Já myslím, že ne. Nevím, tak pokud se to drží na ty spodní hranici, tak... To není. Nebo jste říkal, že si tomu samozřejmě bylo zvolit ze zákona. Nevím, já tam nějak už tomu nevidím, jakoby důvod to zvedat. Ale to je... Já k tomu dodám, třeba do dneška platilo, že osadní výbor nebo Louka a Panenská mají 550 tisíc na rok rozpočet. A ten mají 700 tisíc a vy říkáte, že to nic není. Jako, podívejme se na to takhle. Nedívejme se na to v pětistovkách, ale dívejte se na tu absolutní hodnotu, která se dá fakt využít mnohem efektivněji. A já myslím, že jako prostě, že si tady někdo usmyslí, že by bylo dobrý zvednout o 20%, aby jako uspokojil část zastupitelů. Já, jako, já teda sám za sebe a myslím si, že tady na této straně mluvím skoro za všechny. A myslím si, že my, co děláme jako v podnikatelské sféře, tak vždycky jsme drželi korunu, co se jako rozdávat peníze, jako když nemusíme, tak je zbytečný. Jako, no. A lepší je fakt využít pro ty investiční věci nebo prostě na kulturu nebo někam. Prostě, jako 700 tisíc není málo, já nesouhlasím s vámi, pane Vědečný. Kdybyste jenom věděla, tak by to bylo letací. Tyhle ty úvahy jsou značně stresující. Takhle můžete vzít kterákoliv poštu a říct vlastně, ta není nutná, aby se dá použít na něco jiného. Tak se na to musíte vždycky dívat. Ano, dobře, ale pak jsou tady nějaké věci, které jsou prostě zvyklostí, kde tak je. Když někdo to dělá, tak na to náleží nějaká odměna. Proto to tak vypadá. Tak jako... Takhle se na to musíte dívat, jestli ty peníze musíte využít co nejúčelnějíc, ne? Ty, co máte vybraný od lidí, na daních a našem, tak ty peníze musíte využívat co nejúčelnějíc, aby to bylo co... A ne, že je rozprášíte na odměnách. To je to samé, jak se zvedají teďka platy ve státní sféře a to, a máme krizi, že jo? To jsme úplně to přesně. To jsem vlastně tady škoda, vy jste měli normálně parlamentní věci, všechny zákony, které se vlastně tohle dělá. Vlastně, to jsou špatně, jo? Ať už špatně udělaný teďka. Výborně, tak jo. Já jenom, abyste viděl, musí se na to dívat tak, že ty peníze, které jsou vybrány od lidí, tak se musí využít pro účelné věci, co nejúčelnější. A podle mě priorita vyplatit je úplně někde jiná priorita, než zvyšovat odměny zastupitelů. Podle mě je priorita vykrýt třeba zrovna navyšování energii nebo vymyslet za 700 tisíc jednu kotelnu, že udělat. Ne? Ročně. A to si myslím, že už třeba Panenský nebo Louce jako program odměny venkova, rozvoje venkova je 120 tisíc, ne? Když se dělá dotace. No a musí se to střídat. No a tady máš normálně další fotko, který můžeš dát do... Nemusíme to střídat, a může se to použít. Můžou oba, ten může dostat taky 120 tisíc. Ten druhý, co nebude čepat, černá fotko. Tohle to je debata, prosím vás, která nikam nevede. Ale vede. Protože vědomte si, že dobrá, tak jako ty peníze vezmeme a necháme stejně rozpočtu. Takový to říká mi, já to tady vezmu a dám to tady těm, kde je strašně laciný. Jak to? Jistě, že jo. Já neutratím snad za vybudování hřiště, za to místo, abych je vyplatil. Tady jednomu vzal a tady těm potřebným, kdo tak tím nedával, že prostě, ale takhle se rozpočet nedělá. Nikdy se nedělal. Rozpočet se znamená se. Nebudu vás kapnout to řeči, ale rozpočet se znamená dělá tak, že říkám, co chci udělat, ne. No, a když vím, že třeba budou něco chtít dělat, teďka vyšla povka a příště už bude mít povku zase Panenská, to je 120 tisíc, tak já mám teď tady další 170 tisíc, který místo, abych vyplatil zastupitelům nebo členům komisí a to, taky použiju v Louce, kde si dodělají to hřiště nebo něco, co chcou teďka dělat, ne? A to je snad užitečnější, ne? Nepoužiju, protože jsem vydal tady těch. Nedal. No ne, že tady padl, já bych řekl, nemám. Tak potřebně, který jste tady vydal. Nedal jsem tady těch.
No nedal, jestli jim nedal, ale jako zase to samé, to samé, kdyby jsme to teď ušetřili a příště navrhnul, že chcou dát charitě 108 tisíc, tak je to podle mě nesmysl. A nechal bych to stejně tý Lunce, protože charita v těch měsících zabezpečuje, já jsem to nechtěl to, ale zabezpečuje ty služby, proto tam mají víc peněz, ale tady my máme vlastní lidi, který platíme. Takže oni to zkouší každý rok, to je prostě vytěčný, jako jim dávat další na místo. Oni jenom prostě zkouší dostat tam zase tady jenom tím, dostat je jedno, nemá co služit. Nebudeme se zdržovat, já už nic. Takže jestli už nemá nikdo nic do diskuze, tak budeme hlasovat teda pro mě. Tak já se tady ještě přihlásím, když se tady rozvinula taková diskuze. Je určitě pravda, že tam zastupitelům a radním o to zvýšení těch peněz nejde. Každý si myslím, že to pro to město děláme, protože to dělat chceme, že kdybychom si to měli přepočíst na čas, ale to nikdo nedělá, tak to se najde úplně někde jinde. Že? Ale tady jde hlavně o ty lidi v těch komisích, kteří opravdu nejsou zastupitelem a nejsou radní. Uvědomte si, že někdy ty komise jsou třeba ve 3 hodiny o půl třetí odpoledne. Spousta lidí je i zaměstnání. Proto, aby se dostávali opravdu takový lidi, kteří chtějí pro ty komise pracovat, tak si musí dát náhradní a musí odjíždět i z té práce dřív. Je to v rámci jejich volného času. Já nevidím důvod, proč bychom neměli aspoň nějaký ten peníze dát jim. Protože aby se nám o tom nestalo. Opravdu, že ty lidi do těch komisí přestali. A tak, když je to starostové, tak je potřeba jako všechny lidi motivovat. V komisi jsou další důvod? Dobře, ale tak se bavíme jako všeobecně. Vy jste pochopili, že tohle je normální, prostě běžná věc, jak zaměstnání, tak všude. Ale správný zaměstnavatel chce motivovat lidi. A čím je nejvíce budete motivovat? Ale když má nějaký bonus, něco navíc. Já, ale těm nezastupitelům my nebereme peníze, jenom chci, aby to zůstalo stejný. A akorát se to ještě navázalo na to, že když se potkají, což třeba bytová komise se potkává každý měsíc, výběrovka taky někdy možná i víckrát, ale ty ostatní barchanická se potkává třikrát, čtyřikrát za rok, tak já nevím, co na tom špatného, že prostě dostanou jenom, když tam budou. Ne? Podle mě každý měsíc musí revidovat jednické listy, tak to máš jako, že se potkali. Ne? Jo, tak jsme pak snažili, jako z tohle články, nebo se nevyjádří a vyjdu, jak to tam musí to, nebo... Já jsem tam docela dost práce zkontrolovat nějakou věc. No jasný, ale tak nevím, jako, jaká je práce, ale pokud se mě, jako, to někdo přečte a nedá nějakou odpověď, tak to budeme říct, jako, že si to pročet a nemá vzpomínky. Já bych to nechal na ten další bod, jo? Teďka bychom nemohli pasovat potom. Já ještě jsem tu házet na pohledu. Já tady chci polemizovat ohledně navýšení nebo nenavýšení, ale spíš to říkal Pavel o Bedlíku ohledně kontroly. Ono i na té celostátní úrovni se dříve mluvilo o této kontrole, jak by se to mělo kontrolovat, jestli podle docházky nebo jakým způsobem. Pak se přišlo k tomu, že vlastně zastupitelé, ale i ti členové komisí, tak byli zvolení a pracují vlastně 24 hodin denně. A nejde o to, že pracuje jenom tu hodinu na té komisi, ale tam je předpoklad, že by měl ten zastupitel odpovědět, spolupracovat s těma občanama a byl de facto těm občanům neustále v ruce. Takže není možné potom udělat podle docházky to. Jak pak dokážeme někomu, že nepracoval, že se nebavil s panem XY a neprojednávali tyto otázky? I to by se na to obrátilo a bylo by to dost problematické. Takže pak bych souhlasil, co říkal David Chvátalů. Jsou tam předsedové, když uvidí, že nechodí někdo do těch komisí, no tak dá orgánu města, když je to rada nebo zastupitelstvo, dá návrh, no ten člověk se odvolá. Nic jiného to není. Já k tomu tady se teď slyšu dvě věci. U zastupitelů uvolených věcí, uvolených orgánů, tam se řeší pouze, že se nechce zvyšovat u nezastupitelů. To kopíruje jenom, jak to funguje kraj, když jedu na finanční výbor, tak dostanu 500 za to, že tam jedu. Když tam nejedu, tak to prostě nedostanu. A oni to udělali kvůli tomu, že prostě nechtěli, berte to tak, ty, co jsou volení a jsou nějaký, hlavně zastupitelí, my ručíme teďka celým svým majetkem za to, když tady uděláme nějaký průser. Tak to beru, tak máme odměnu bez ohledu na docházku. Ale ty nezastupitelí, kteří nemají žádnou odpovědnost a chcou se zúčastnit veřejného dění, chodí tam i pro informace, i chcou pomoct, tak to dostává, tak těch lidí to,
tak za to dostanu prostě peníze. Ale když prostě nefungují, tak proč mi nedostanou peníze? Jo, a ale, jako, jo, ale teda další bod je jenom nepochopení. On se nešahá na zastupitele, který jsou zvolení. Já to budu kontrolovat. No tak je, teda 24 hodin. Jestli už není žádná připomínka, tak poprosím návrhovou komisi a budeme hlasovat první o první návrhu. Zastupitel se dneska vždycky stanovuje. V souladu s ustanovení paragrafu 712 vlastně zákona číslo 28/2000 sbírky o obcích obecních zřízení platné znění od 1.1.2023 měsíční odměny za výkon funkcí neuvolněný členů zastupitelstva takto. Člen rady města bez další funkce 5000 KŠ, člen rady města s funkcí předsedy odboru nebo komise 6500 KŠ, člen rady města s funkcí člena výboru nebo komise 6000 KŠ, člen zastupitelstva města bez dalších funkcí 1570 KČ, člen zastupitelstva města s funkcí předsedy výboru nebo komise 379 KČ, člen zastupitelstva města s funkcí člena výboru nebo komise 2600 KČ. Při souběhu funkcí náleží neuvolněnému členu zastupitelstva města odměna za funkci, za kterou mu náleží nejvyšší odměna schválená zastupitelstvem města. Číslo 15 se týká odměňování členů výboru a komisí, kteří nejsou členy zastupitelstva města Jemnice. Ten návrh podrželi jako ten předchozí bod. Ten první návrh se dával třetí, protože nechci dávat dohodu, teď budu dávat další. Teď budu dávat další, ale asi ho trochu podmíním. Já teda, když jsem to tady slyšel, teď jak jsme diskutovali, a myslím si, že teda můj protinávrh by byl jiný, než jsem posílal. Bylo by to úplně stejně, ten, co máte návrh na usnesení, akorát bych tam zachoval ty částky. To znamená 1970, co bylo původně, a 560, a neměnil bych to na ty účasti, jo, protože to, když to tady slyším, to nemám cenu to řešit. Protože když už jsme zachovali teďka navyšování zastupitelů, tak je nesmysl zvyšovat to nezastupitelům. Takže můj protinávrh bude to samý, akorát části, tam budou nezastupitelům. To znamená 1970 a 560. Musí by to tam všechno nezastupitelům. Takže nezvyšovat.
nezvýšení, ale zachováme to prostě. Já to opravdu, já jsem to diskutoval právě na tom kraji a tam opravdu jde o tu a jeho odpovědnost. Jak jsme zvolení, tak my právě ručíme. A ty, co se to, jako ty nezastupitelí, jakoby prostě jsou jakoby účastníci, ale mají odpovědnost. By to mělo být přece diverzifikované. Ale asi to nemá cenu. Takže, jo, takže to je můj protinávrh a zbytek neřeší. Někdo něco do debaty, nebo už já bych řekl Pavlo, to je předchozí, jestli nějak samozřejmě nějakou připomínku. Prosím, aby to bylo právně, starší prolejte. No to je to co jste měli vy, a to já si tam částky 1570 a 560, co máte uvedení bez důvodnění. Jo, tak je ty původní. Je to tak. Mám to vyšlo. Podkladu bylo 1970 a 560, že teďka jsme. Takže to tam, prostě aby to zůstalo stejně. Jestli nikdo nic nemá, tak poprosím návrhu komisi a budeme hlasovat první oproti návrhu Milany Slabého, aby zůstaly zachovány ty části jako do posud. Tak, návrhu komisi. Zastupitelstvo města Rybnice stanovuje, že v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmene B zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění s účinností od 1.1.2023 bude měsíční odměna fyzické osoby, která není členem zastupitelstva města Rybnice a je předsedou výboru zřízeného zastupitelstvem města nebo předsedou komise zřízené radou města, činí 1970 Kč českých a měsíční odměna fyzické osoby, která není členem zastupitelstva města Rybnice a je členem výboru zřízeného zastupitelstva města nebo členem komise zřízené radou města, bude si činit 560 Kč českých. Pro 12, proti 6, jeden se zdržel, takže usnesení bylo přijato. Děkuji. Zastupitelstvo města Rybnice se vyhrazuje podle paragrafu 84 odstavce 4 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecním zřízení v platném znění právo rozhodovat ve všech záležitostech týkajících se změn územního plánu a realizace výsledků místního referenda uskutečněného ve dnech 23. a 24.9.2022. Pro 18, proti nikdo, jeden se držel, takže přesně bylo přijato.
13, podání opět města, žádost o projednání jednotlivých bodů s ohledem k výsledkům místního referenda. Tento dopis od občanů máte všichni k dispozici, víte, co obsahuje, s jednotlivými body se budou příslušné orgány zabývat v zákonem dané lhůtě. Dnešní návrh je vzít tento materiál na vědomí. Příští rada, která by se měla konat příští týden, bude projednávat bod číslo 5, myslím, toho dopisu. Další zastupitelstvo, které se bude věnovat těmhletěm bodům, konkrétně a jednotlivě je plánováno na 9. ledna. Já doufám, že v té době už budeme mít i vyjádření firmy ZEOPS k těm jednotlivým bodům. Jenom bych k tomu dodal, že to, jak dopadlo referendum, tak to je rozhod zákonů. Přes toho prostě nejede vlak. A dle vyjádření právníka, i kdybyste nedělali vůbec nic, tak splňujete referendum. Že to referendum je na úrovni zákona, takže implementovat ho do dalších bodů a podbodů zdržovat se ještě jeho vkládáním do různých dalších územních plánů nemá vůbec žádný vliv na faktický dopad toho referenda jako takového. Samozřejmě až na ten bod číslo 4, kdy budeme pořizovat změnu územního plánu v té lokalitě požadované referendum, tam aktivně činit budeme a musíme. Dneska mi volal nějaký novinář, ptal se mě právě, jak to jde dohromady, že vlastně ta vaše koalice, kterou jste vytvořili, vlastně byla spíš pro nebo taková neutrální. A já jsem mu to jen přiblížil na příkladu, kdyby vám změnili zákon a najednou se v obci mělo jezdit 40 a bude to zákonem daný, tak jak tam budete jezdit rychle? I když se vám to nebude líbit, tak budete jezdit 40. Protože to tak je a zákon platí pro všechny a je to daná věc. Takže takhle se tomu za mě staví rada města. Proto budeme dneska vzít tento bod na vědomí s tím, že firma ZEOPS je pozvaná na radu města, aby se k těm jednotlivým bodům vyjádřila a poté budeme vlastně projednávat každý ten jeden bod solo na zastupitelstvo. Já jenom bych doplnil Pavla, že jo, změna územního plánu v tom zemědělském středisku neřeší se pouze firma ZEOPS. Máte tam další příjemnický podnikatele, se kterýma je potřeba taky mluvit a ujasnit si, jestli ta změna územního plánu nebude mít dopadky na nějaké podobně. Jo, tady není to jako vytěžování, pojedou zákonní hlubě, ale je potřeba se vydiskutovat s všema těma relevantními aktéry, který bude mít dopad všechny. Já se vrátím trošku do minulosti. Památné referendum, když jste poprvé občany seznámili se záměry přistoupit na plánovaný holdingu. Vzpomeňte si na to. Jste tady říkali mnoha hlasy, my nemáme úplné informace. A vy pořád ještě teď, když bylo referendum soudem uznáno jako právoplatné, město mělo činit urychleně kroky, aby naplnilo ty podmínky. Stále říkáte, že máte v tom nejasnosti? Prosím vás, před chvílí pan inženýr Pacas říkal, že zastupitel pracuje 24 hodin denně. Co jste dělali v tu dobu od referenda, když jste věděli, že roste skála, čikali, rozeštvávají jemnici? Jak jste tu jemnici uklidňovali? Co jste dělali vy minulý zastupitelé pro to, aby jsme tady teď nemuseli tento problém řešit? Já si myslím, že těch 24 hodin, pane Pacasi, minulý zastupitelé nepracovali. To je můj příspěvek. Děkuju.
Takže já bych chtěl říct to, že návrh občan na hlasování byl podán na podatelnu města 12.10. Z jednacího řádu města Jemnice vyplývá, že toto se má projednat do 60 dní. Pokud to chcete projednávat až 9. ledna, tak vlastně by se tím porušoval jednací řád. To je jedna věc. Druhá věc je, že nejenom občané to chtěli projednat, ale chtěli jsme to projednat my jako zastupitelé. Proto jsme 27.10. více jak třetina zastupitelů dal návrh na projednání těchto bodů. Podle toho, přesně podle znění, jakým to chtěli občané. A jde o to, že zastupitelstvo a město Jemnice musí činit aktivně veškeré kroky k zamezení výstavby či zprovoznění těch záměrů. Z toho důvodu dávám protinávrh, aby se v těchto věcech hlasovalo postupně a vlastně zastavili se probíhající změny územního plánu, na základě který by měla vzniknout výkonná Bažantnice, aby se revokovalo usnesení na základě kterého vlastně se dává souhlas s výstavbou odpadního potrubí a přivaděče vody, aby se zrušila možnost provedení hydrogeologických vrtů, které by sloužily pro zásobování jaderných údeže. A tam by jenom jasně napsáno v tom hydrogeologickém posudku, že to je pro jaderné údeže. A všichni víme, v jaké kapacitě investor to chce stavět. Dále chceme, aby se hlasovalo o tom, o pořízení změny územního plánu, které by vlastně akceptovalo výsledky referenda a aby se zrušila smlouva o právu provedení stavby, která byla uzavřena poté, co soud vydal usnesení, že se nic takového konat nemá. Takže dávám protinávrh, aby se o tom hlasovalo, včetně návrhu usnesení, je to v 6 bodech. Já to dám tady paní tajemnici, a protože je to delší, tak zároveň navrhuji, aby se udělala technická přestávka, aby si to paní tajemnice s tím připravit. Ano, je fakt škoda, no, že neznáš program, ne program, respektive jednací řád za toto města. Tohle jsme mohli zahradit, ale na zasedání zastupitelstva města může být jednáno jenom o věcech, které byly dány na program. Další 6 bodů na program dáno nebylo a těchto 6 bodů, já vím, že když řeknu, že budeme každý bod po bodu jednat, že to stačit nebude. Takže splníme zákonnou lhůtu 90 dnů, že bohužel máme jednací řád špatně postavený, že nekoresponduje se zákonem. Vím, že to stačit nebude, ale obávám se zařadit dalších 5 nebo 6 bodů na program jednání není. Není to, je to o tom, že my jako zastupitelé jsme to navrhovali. A jestli navrhovali, aby se to projednalo, a navrhovali jsme to 27.10. Vy jste to tam nezařadili, rada města to navrhla vzít jenom na vědomí, je to prostě alibistický. To je jedna věc, dva věci, jednací řád prostě je schválený, je platný. V tom, že je přísnější než zákon, tak to ničemu nevadí. Horší by bylo, že by byl benevolentnější než zákon. Takže jestliže je tady lhůta 60 dnů, tak prostě se má dodržovat. A jestliže tady starosta města říká, že nechce dodržovat jednací řád zastupitelstva, tak to je podle mě velmi, velmi špatné, co se děje. A tady a protinávrh může obsahovat několik bodů k hlasování. To prostě je tak, máme to stanovisko právníka, připravili jsme si to dobře, takže samozřejmě pokud jste chtěli o tom odmítnout hlasovat, tak bychom přijímali další kroky. V každém případě trváme o to, aby tenhle ten náš protinávrh
byl projednán a bylo o něm hlasováno.
tak ať si podá druhou žádost a přesně si řekne, který místek to má být, jestli vlevo nebo napravo, jestli současně vymezení plochy, kterou on požaduje dosud, tak prostě tam není zřejmé, kde by se to mělo zmenšit. A taky my nevíme, jestli on to bude pořád chtít. To znamená, že správný postup je, máme činit veškeré kroky k tomu, aby nemohlo vzniknout to, co se připravuje v změnící době. Tudíž je potřeba tohleto odhlasovat a zamítnout. Máš pravdu, a první se mu souhlasím, a to činíme a stane se tak tím automaticky, že tam úřady jsou vypracované. Kdyby toho investor, jestli to chce nebo nechce, já to opravdu nevím, ale tak, že to, když to uděláme, tak to teď revokujeme a jenom se pokračujeme ty změny a investor v případě zájmu pokračování to prostě doplní nebo změní, tak jenom významně ulehčíme celému byrokratickému aparátu, že to nebudeme teď rušit a to budeme pouštět znova. Jo? Ale výsledek bude úplně stejný a plně s tebou souhlasím, k čemu musíme dojít, k čemu chceme dojít a k čemu jdeme, akorát každý to tam chceme jít jinou cestou. Ale ten efekt bude takový, že pokud to investor bude chtít, tak to bude splňovat parametry referenda. No. Ale za mě to není třeba revokovat, protože je to jednodušší cesta bez s významným umenšením byrokracie a toho celého aparátu nebudeme zatěžovat. Pavle, že když to nebudeme revokovat, tak půjdeme proti referendu. Budeme proti tomu, co těch lidí. No, co je účelem tady té druhé diskuze? Tak prostě se zdrž nebo hlasují proti. Ale prostě podle toho... Já dával jsem tomu svůj komentář, protože jsi to dával taky jenom, když jsi to taky komentovat. Takže je to můj komentář k tomu, proč já nebudu podporovat, nezrevokujeme, proč já nebudu podporovat revokaci tohoto usnesení. Zbytečně zatížíme fakt všechny a ten efekt nebude ani opět jiný. Vůbec to bude, ten efekt finální je úplně stejný. Jo, úplně taky o to stejný, o co tam je. Jo? Nebude tam farma větší než tolik a v těchto parametrech, byť si myslím, že tohle města taky nebude chtít, ale až nám to řekne, tak pak to stáhneme a bude to stažený. Ale není to možné, nebo nehrozí vůbec, že by v tom stavu, v jakém ta změna je, v těch kapacitách to vzniklo. To prostě nepřipadá. Ano, ale my nevíme, pokud by to bylo tak, jak říkáš ty, že z těch současných několika hektarových návrhů plochy by měla vzniknout hektarová plocha, tak my nevíme, jestli to vůbec investor chce. A my ani nevíme, jestli by měla vzniknout vlevo nebo napravo. A právě tohle zatěžuje ten byrokratický aparát, protože úředníci v Moravských Budějovicích mají podle zadání dělat změnu číslo 5, podle toho, jak to bylo schváleno. A přitom je to v rozporu s referendem. To znamená, ty jako starosta města v podstatě nutíš úředníky, aby dělali něco, co je v rozporu s referendem. Proto tady to hlasování. Je povinnosti úředníků, aby respektovali to referendum, ale vaší jednání je právě souhlasné s tím referendem. To není pravda, protože povinností úředníků je, aby činili podle zadání města. A současné zadání města je v rozporu s výsledky referenda. Proto to musíme napravit. Proto jsem říkal, jak je to dál, ale referendum je zákon. Úředníci musí dodržovat zákon. Znovu si opakuji, že i kdybychom nedělali vůbec nic, tak naplňujeme výsledky referenda. Protože ten běh dění prostě je jasně daný. Mám pravdu. Máš činit veškeré kroky a bylo to v otázkách. Ano, a činíme? Ne, činit nic. Dobře, asi řekli jsme si k tomu názory, samozřejmě jestli cokoliv jiného ještě máš, tak můžeš tomu kdokoliv jiný nějaký dotaz na mě, připomínku. Já jen, když jsme u té byrokratické zpracování, jakož jsem 4 roky byl u toho zpracovávání, mnohem jednodušší je byrokraticky udělat, zrušit to, pak jediný zájem investor tak udělat znova jakoby na ten 10 000 metrů a udělat ty dvě haly. A to je mnohem byrokratičtější, jednodušší, než dělat teďka zpracovávání a dělání veřejné projednání a všeho. Jo? A je to i rychlejší. Jako... A nehledě k tomu, že investor nemá automatický právo na to, aby tam ta plocha vznikla,
A jestli bude mít zájem, aby tam prostě ta hektarová plocha vznikla, tak prostě musí přijít, říct, kde, které místech, na jakých parcelách, co tam chce dělat, my to posoudíme a pak rozhodneme, jestli mu to vůbec umožníme. Takový správný postup. Někdo ještě něco? Tak teda za občanskou veřejnost, jako, myslím si, že to musí dostávat. Jsem člověk prostý, nevšak, myslím si prosto myslím. Čili se na to podívám úplně z pohledu úplně řadového občana. Máme výsledky referenda, které jsou jednoznačné. Máme usnesení bývalého zastupitelstva, které je dané, které je právně závazné, které platí a které přijme významové kontradikci s referendem. Takže vlastně toto, co tady vidíme, nebo víme, o kterém území plánu se jedná, tak vlastně k čemu toto usnesení je vlastně, proč by mělo fungovat? Jako z hlediska úplně obyčejného člověka se na to snaží podívat, jako nemělo by se teda zrušit a udělat nové podle reakcí, které se o tom teď dohledovali. No, říkám, ten cíl je úplně stejný, jo? A vlastně ten jestli vyjádří, že to bylo vůbec nekonat. Já jsem vás poslouchal, to rozumím, jasně. Já bych aby se rozopakoval. Dobře, no v tom případě si myslím, že by se to měl hlasovat a tady bylo řečeno, hlasujeme buď to pro, nebo proti, jo? A tím to pro nás normálně občané to někdo značí. Tím budeme ukažit toto hlasovat. Ano, no to jde, rozumím. Dobře, ukažit, ukažit, ukažit. To je celé, když jste pro, nebo jste proti. Takže jestli nikdo nic nemá, tak poprosím na vrchovou komisi. Bylo to 210 usnesení číslo 42/2 2022/27/2022, který bylo schváleno zadání změny číslo 5 územního plánu Jednice a rozhodně ukončení pořizací změny číslo 5 územního plánu Jednice. Musíme si schválit všechny způsob hlasování, protože nám vlastně hlasovací zařízení neumožňuje takovou lidi tam zapracovat, takže... Tak se jenom pro forma schválíme, že tyhle ty dělíme šest bodů dávám na hlasování, že technická těch bodů budeme hlasovat aklamací zvednutím ruky, s tím, že zapisovatelky zapíšou jmenovitě každého zastupitele, jak hlasoval. Takže vás potom poprosím držet tu ruku, aby jsme to chtěli procesovat. Takže kdo je pro tenhle ten způsob hlasování?
proti? Takže návrh nebyl přijat. Bylo 8 pro, 5 proti, 6 se zdrželo. To nebylo přijato usnesení, ne? Nebylo přijato usnesení. Nebylo přijato usnesení. Proti návrh. Číslo 1. No to je proti návrhu. Usnesení proti návrhu číslo 1. Tak, bod číslo 2 je revokace usnesení 57.322. Žádost souhlas s realizací záměru zásobování vodou věnice na pozemcích. Toto se týká vlastně budování nebo rozšíření vodovodního řádu k lokalitě Zeměstrožstva. Tento následující budek budeme velmi pravděpodobně vyhlašovat po výzvění zeměního plánu, která tuto plochu změní na zmíšenou Vojnkovskou, ale to bude zmíšenou Vojnkovskou. Vůbec nechci předjímat, co se na té ploše děje, nebo dít bude, nebo by se dít mohlo, ale ve všech případech, využití té plochy, ta voda tam potřeba bude. Takže z tohoto titulu a z tohoto hlediska bych tohleto usnesení nerevokoval, protože stejně bychom došli k tomu, že tu vodu tam budeme potřebovat dotáhnout. Nějaký komentář? Termín zásobování vodou jednice je značně zavádějící, protože tento projekt zahrnuje přivaděč vody o určitý kapacitě, která je potřeba pro uvažovaný masokombinát, který nám investor představuje všem občanům. Dále je tam zřízení odpadního kotlubí z uvažovaného masokombinátu, které ústí do řeky Šlepavky. A dále je tam napojení vrtů, které investor chce udělat na svém pozemku u řeky Žltavky a z těchto vrtů chce vést vodu do toho areálu. Projektový dokumentaci a hydrobiologický posudky je napsáno celá jasně, že se má jednat o zásobování jater důbeže. Všichni zcela jasně víme, jakou kapacitu se jedná, že se jedná o 10 000 kusů kuřat za hodinu. Takže je to kapacita, která přesahuje limity dané referendem. Tudíž zcela jasně se jedná o projekt, který je klíčový pro to, aby masokombinát podle záměru investora mohl vzniknout. A tudíž se jedná o věc, kterou podle výsledku referenda má město aktivně zrušit. Protože tady poskytuje město pozemky k tomu, aby mohl vzniknout masokombinát po kapacitě, která je v rozporu výsledky referenda. Z tohoto důvodu je tady přednášeno hlasování a usnesení, aby se
revokoval tady toto usnesení a nebylo možné tenhle projekt realizovat na pozemcích měst. Ta téma se objedá, protože parametr, jak jsi říkal, tam stát nemůže a nebude. Pořád se jasnou asi hodně často opakovat, no? Protože to referendum mluví jednoznačně. Že ta lokalita zásobování vodou a kanalizací je, to se asi taky zkomenuje. A z toho důvodu není potřeba, aby tam bylo odpadní potrubí, který bude vyústěný do řeky Žletavky. A jestliže ten projekt tady chceš podporovat, tak nekonáš aktivně kroky, které chtějí občané, aby město konalo. Takže opět budeš se chovat do spolu se zákonem. A to říkám taky, já asi fakt nemyslím, že to je pravda. Já znovu zdůrazním, že nevidím variantu, jak by tam ta tebou zmíněná jatka mohly stát. Prostě nejde, já stát nebudu. Tento referendum je platný a je daný, ale když někdo chce rozšířit vodovodní hrad Linci, na který se napojí nejen ta lokalita, která tam je, a s kterou se něco ulidí, zase nemáme si met okolo úst, že to tam zůstane v tom stavu, v jakým to je. Já tak netuším to tam s tím. A právě proto, že to netušíme, tak to nemůžeme schvalovat. Dobře, ale nepočítám, že tam okolí fotovoltaický park. No? Ten pozemek je třeba zrozumán na to, aby mu generoval nějaké peníze, a bez toho a bez rozšíření vodovodního řádu, ke kterým se a priori připojí x lidí ještě po cestě, zpraví se tím celá ulice vlastně dolů toho Kina, okolo Kina, který budou mít nový připojit, budeme mít kus nového vodovodního řádu. Za mě je to věc pozitivní. Takže odpadní potrubí do řeky je věc pozitivní. Já, že se ten projekt nemůže změnit. Tak se změní a jinak to přijde s tím, co tam chce dělat, můžeme to posoudit a zase o tom hlasovat. Jak jedeme čistě? Proč je to pořád jako... Kdybych nejednal čistě, tak tady nemluvím takhle v kontradikci s tebou. Nerozporuju v podstatě každý tvoje slovo, protože fakt si myslím, že je to úplně zbytečný a nevýhodný pro město rušit tuhle smlouvu. A to je zase na posouzení. Tak my samozřejmě všichni jsme slyšeli, že jsi tady říkal veřejně, že pokud tady vznikne velkolíkrná masokombina, takhle tvýho názoru tady bude něco malebnější a krásnější. Ano, to je pravda. Stále na to trváš. Já jsem smutný z toho, jak to referendum padlo. Nemám z toho vůbec radost. Ale je to přesně tak, jak jsem říkal. Když vydělali zákon, kde se v obci jezdí 40, tak nedebatuju o tom, jestli budu jezdit dál 50 a nebo ne. To tak prostě je, to je fakt. To je fakt. A jaký to je pochybování toho, že by to tady někdo za to logoval, nebo že bychom to sem tak tlačili, to pro Boha není pravda. A odmítám takové podsouvání těch názorů, že nerespektujeme referendum, že jdeme proti tomu. To vůbec není pravda. Referendum je prostě zákon a slušní lidi zákon respektují. Já se za slušního člověka beru. Tak ale tam je napsáno, že máš činit aktivně všechny kroky. Ano, to tak je. To tak je. Ne, podle jednacího řádu 60. Musíme dodržovat jednacího řádu. Takže já poprosím jenom, aby v zápisu bylo přesně uvedeno, jak pan starosta říkal, že jednice by byla malebnější a krásnější, jestli by tady vznikl to na svou pak, když mi neudeš, asi jsem s tebou posunul. Děkuji. Pane starosto, asi tady připadám někdy ano. Špatně slyším, slovo slyším spoustu věcí, které zřejmě nemám. To památné zastupitelstvo, když jsme se tady s váma začali o tom dohadovat, vy nám od té doby pořád jenom říkáte, jak všechno chcete pro jednici lepší a krásnější. Prosím vás, když ty lidi vám už nevěří, vy jste vyvolali anketu, když ta anketa vámi vyhlášená jasně řekla, že občané to nechtějí, tak jste mnozí z vás řekli, to není vypovídající.
malé procento občanů se té ankety zúčastnilo. Tak jsme vyvolali referendum, vy jste ho napadli, že otázky jsou špatně stanovené, soud referendum uznal v plném rozsahu a my tady se pořád bavíme o tom a pořád se bavíme o tom, jestli tam bude teda přírodní potrubí. Kdyby nebyl záměr REA Holdingu něco tam vybudovat, tak nikdo nemluví o tom, že tam budeme budovat přivaděč vody. Nikdy by o tom nikdy nemluvil. Ta otázka by tady nebyla vůbec na pořadu. Věřte tomu, že by nebyla. Takže prosím vás, pochopte naše obavy, které máme, že jsou oprávněny vzhledem k tomu, jak nás tady celou dobu vodíte za nos. Jasně, kdyby nebyla stanice, nebyl by nejčer. No, takže tady je velmi těžký vyvozovat, co by kdyby, nebo něco takového. Já už nemám víc, co bych řekl, pořád bych se opakoval, že referendum je věc daná a ta velkou výprvná tady nebude. My musíme dodržovat to, co tomu referendum je daný, a dodržujeme to a dodržovat se to vystáme dál. Já tady vedete diskuzi o tom, jestli jako to revokovat nebo ne, ale teď to řekl pan Dobrlík, kdyby nebyl záměr z kombinátu, nebo spíše potravinářské výroby na hře, tak by se opravdu ten přivaděč vody od autobusáku nedělal. A nedělala by se i ta odpadní voda, kanál. Takže to je jednoznačně zpětý. A teďka jako nezbývá nám opravdu nic jiného, než to prostě vystornovat. Tady se pořád v podstatě mluví jenom o tom, že zrovna potažmo měli kolář, tady chce dělat nějaký záměr, který tenkrát, když o tom začal psát, když tu žádost dával, tak nebylo vůbec jasný, nebo vůbec známý, že tam vlastně ten zpracování toho masa dodrženého nebude. Tenkrát vlastně, proto se ta žádost dali, to žádost posledovat z reakci záměru zásobování vodou, tenkrát to bylo začíná vybudování toho, co tam jsou tenkrát ten záměr. Dneska já říkám jinou věc, prostě to, že tady tuto referendum neznamená, že se to ten pozemek firmě ZEOPS vyvlastnil, aby si můžeme si s tím dělat, co chce. Tam bude dělat to, co mu bude umožovat vlastně územní plán. To znamená, že jestliže tam bude dělat prostě to, čem směřuje ten bod 4, tady prošel také referendum, smíšená zóna, to znamená, že tam nemusí být rodinní domky, a že tam můžou být bytový domy a tak dále. A ty budou potřebovat rovněž určitý městy a ne malý, vodovody a tak dále, a potom možná i kapacitu kanalizace. Víme, jak je kapacitu kanalizace, víme, jak je kapacitu vodovodního řadu, který evidentně nestaší pro ten areál, a tam bude cokoliv, tam to není jenom těch 7 hektarů, který tam má ZEOS, ale jsou tam i další, který vlastně nemají, doufám si říct, do jak to tam vlastně s tím odpadním bavorem a s tím, víme, kam to tam do těch křížů letí vlastně, do odpadní potupí, z toho areálu, no, a to taky je letá letoucí, jako se tam nic nezměnilo. Takže to, co tady vlastně chcete revokovat, je něco, co se má vzniknout investicí někoho, kdo tam má významný areál, který chce něco budovat, za jeho peníze, můžu říkám, že nemusíš budovat, jenom bychom to chtěli vůbec to budovat, nemusíš. Prosím vás, jestliže někdo chce vybudovat na území města, posílení hodovního řadu to, co vlastně tady píšlo, a mě to nestačí, to je jasná, je vlastně jistý vlastně zvonu, které je zvládný. Tak jako bych byl vláze, abych to taky poskladoval. Když on ta stejně může dát nic jiného, že v tom území vláze, nebo co je dát vlastně v tom referendu. No co vám jde? Na druhé straně chce dělat tu univerzi, aby bylo posílení eventuálně odběr vody pro město, pro to kdyby náhodou nastavil nějaký problém s pitnou vodou a tak dál, tak jako úzkumu na ty zdroje, protože je to vody. A na když se říkáte, to si se dá pušit, protože když si to prostě chtělo být za účelem nějaký, který už je dneska pase. Argumentovat s tím, že jasně je psáno, že to za účelem tady těch jatek, jak říkám, který mu už řeknu,
To je teda proto stresný. Ano, tenkrát to byl Jatka. Dneska to Jatka v žádných případě mít nemůžou. Takže je to prostě vodovodní řád, posilňovaný vodovodní areál, který tam vznikne a kde evidentně je nedostatek kapacity pro pitnou vodu. To je evidentní. Co je na tom evidentní, kde jste to vzal, když se teďka ten areál je zásnovaný, tam je podvod. Tam není žádný odběr. Co tam bylo, až tam budou nějaký... Když tam, byl dobytek a ten dobytek prostě pil, tam je vodovod udělaný. Co říkáte, že ne? Stačí, že si měli to teče. Kdybyste si to uvěřili pořádně, byste si to měli pravda. Takže to je docela dobrá možnost, jak využít to, že někdo chce zainvestovat v krajinných a zároveň udělat odpadní odpotrubí. Eventuálně proč ne? Jako odpadní odpotrubí, to je další věc. To mělo být čističky, která by vám má parametry lepší, než dává ta naše. Jako to jsou prostě ty vaše argumenty, jsou těžké argumenty. Když říkáte pohodlční pravdy, až ty prostě debatnický tady argumenty, něčí, co už není pravda. Já bych měl, Miloši, k tomu, co tady říkáš. Máme si teda myslet, že inženýr Kolář, respektive Rea Holding, najednou změní své smýšlení a bude nám tam budovat nějakou oázu? Víte, po něm chcete? Jo. Prosím? No. My to po něm nechceme, my pouze chceme, aby tam bude vybudováno potrubí, přivadiče a odpadní. A ty říkáš, že inženýr Kolář to zainvestuje a vytvoří tam spoustu možností pro výstavbu. Takže rozumím tomu, prosím tě, já si dneska tam řečitel, že ti děkuju. Dobře, pánu. Tak já to rozumím tak, že inženýr Kolář ze svého podnikání zemědělského přejde na výstavbu bytů. Rozumím tomu dobře? No, ale to jsem si věta. Už bych se optal, ty to teďka říkáš, že inženýr Kolář tímto směrem nebude umět vybudovat jatka, nad tím směrem se věnící pustí. Už to, co bude být. Jestliže tady někdo predikoval, že možná to tam bude, tak to byl váš spolek. Byl jsem měl začátku. Možná to tam bude, možná, indikuje to a tak dále. Já jenom říkám, že prostě na základě toho požadavku změny územního plánu, tam musí být smíšená zóna. Dobrá, smíšená zóna znamená co? Pár nějakých služeb, provozu, dejme tomu na služby a tak dále, a pak to jsou bytový domy, nebo bytový domy, nebo cokoliv jinýho. A ty si myslíš, že se jdu vektorům tak nechal, že jen tak, já bych se logicky uvažuju, že prostě asi tak ne. Když se s ním potřeba jednat, a bytový domy vlastně, když se s ním bude jednat, aby jsme zjistili, co a jak, když máme ve zvyku jednat s druhou stranou, ne o nich rozhodnout někde, no, a pak je postavit předotovou věc, takže až tohle to zjistíme, pak budeme pokračovat dál, ale zatím je v této fázi zbytečný dělat nějakou revokaci rozhodu, které tady toho vyhodnutí. Protože vlastně to není nic proti ničemu. To potřebuje, když tam někdo vybuduje za něho peníze, zaplať pánu. Já ti na to už jenom krátce odpovím, za tu dobu, co sem chodím do toho spolku, tak těch možná z vaší strany neurčitých bylo tolik. Z naší strany jste vždycky slyšeli něco konkrétního. A vy jste nám dali při těch záměrech možná a nevíme, co bude a tak dále. Za mě tady tohle to asi nějaké záměry bude dál. Máte kolik někdo nějakou připomínku? Tak asi teda poprosím návrhovou komisi dvě. Zastupitelstvo města Jemnice revokuje usnesení číslo 57/3/2022 zastupitelstva města ze dne 25.5.2022. Kdo je proti? Děkuju. A kdo se hlasování? Yeah.
50/4/2022 žádost o provedení těch průzkumných hydrobiologických kartů. Je všechno podstatný, který padlo, já bych se jenom opakoval, za mě nebudu hlasovat pro toto usnesení, když někdo chce zjistit na našich pozicích, jakou to máme vodu a kolik tam máme, s tím, že ví, že tu vodu nebude moct použít, za mě proč ne. Můžu mít dotaz. A inženýr Kolář už mě jste nějakým způsobem oslovil o tom, jak on má budoucí plány a co by chtěl dělat? Ne, my jsme ho oslovili a s tím, kdyby přijel za námi na radu, ještě jsem vyjádřil. Takže přijde 14. na radu. Někdo něco tady k tomu jestli ne, tak poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Jevnice revokuje usnesení číslo 80/4/2022/ZM, který bylo schváleno provedení hydrogeologického průzkumu na pozemku parcelní číslo 2993/53 a provedení 4 průzkumných vrchů. Zastupitelstvo města Jevnice ukládá radě města Jevnice doručit věcně a místně příslušnému správnímu orgánu závodce vodoprávní úřad zrušení souhlasu města s provedením hydrogeologického průzkumu na pozemku parcelní číslo 2993/53 provedení 4 průzkumných vrtů ve lhůtě do 10 dnů od schválení tohoto usnesení. Kdo je pro tohle usnesení, prosím? Děkuji. Kdo je proti? A zdrželi se? Na základě paragrafu 44 a tak dále, což máte podpořeno, všichni ten signál tady za mě budeme hlasovat pro, protože tenhle ten bod vyvolá to, co se tam ukládá. Referendum ve čtvrtém bodě, kde musíme zahájit těmi slovy aktivně změnu této fyziopsu na Míšu Vekovskou. Což to řízení změny územního plánu Jevnice číslo, my se pak je doplní pan Čajka, navrníme a bude to platné. Když by se náhodou stalo, že tohleto referendum, ten bod nebude schválen, nebo neschválil by se, tak já teď přesně nevíte, ten minus, technikus, ale na to se použije přímo to referendum a platní se automaticky, když automaticky projde. Děkuji. Jenom, že tam musí být, že to je pořízení změny číslo 6, protože máme 5 změn rozdělení, takže to musí být číslováno a bude to změna číslo 6. Jestli tady k tomu bodu někdo něco? Jestli nemá, tak poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Jednice schvaluje pořízení změny územního plánu Jednice na základě číslo 6 na základě usnesení paragrafu 44 písmene A zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu stavební zákon ve znění pozdějších předpisů a podání žádosti o pořízení na městský úřad Moravské Budějovice. Odbor výstavby a územní plánování, který je pořizovatelem
podle ustanovení paragrafu 6 odstavce 1 písmene C stavebního zákona. Zastupitelstvo města měnice schvaluje starostu města ke spolupráci s pořizovatelem jako takzvaného určeného zastupitele při pořizování změny územního plánu měnice na základě příslušných ustanovení stavebního zákona. Prosím, kdo je pro toto usnesení? Děkuji, dáme rád pro. Kdo je proti? A zdržel se hlasování? Tento bod byl přijat. Tím pádem můžeme postoupit k dalšímu bodu, a to je odstoupení od smlouvy o právu o právu provedení stavby mezi městem Měnice a ZEOS SRO. Co se týká tohle, ta smlouva o právu provedení stavbu té rozšíření podobního řádu Měnice. Jestli někdo něco k tomu ještě máte, tak prosím, návrhovou komisi. Zastupitelstvo města Jednice schvaluje odstoupení od smlouvy o právu provedení stavby mezi městem Jednice, Zůstova 103-6753-1 Jednice, IČO 002-89-531 a ZEOS společnost SRO,
Velká brána 584, 675 31 jednice, IČO 494, 49, 443. Z důvodu jejího rozporu s výsledky místního referenda ukládá starostovi města odeslat odstoupení druhé smluvní straně do 10 dnů od schválení tohoto usnesení. Prosím vás, kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Pro, to si někdo přijato.
Bod číslo 20, stejná písnička, akorát se jedná o zrušení pro likvidaci komunálního odpadu v Borech. Pokud k tomu nikdo nic nemá, tak poprosím návrh o komisi. Zastupitelstvo města Jednice pověřuje starostu města inženýra Pavla Nadrku zastupování města Jednice v představenstvu dobrovolného svazku obcí sdružení pro likvidaci komunálního odpadu Borek. Tak to byl náš krok, co si někdo chtěl, tak děkuji. Pane starostu, tak pro informovanost zde přítomných a všech občanů, jaká je ještě kapacita na tom Borku? Teď zrovna se rozšiřuje toho kilometru. Já to zhrnu, už byla udělána to rozšíření toho druhý, byla se teda úvěr na těch 20 milionů, který se vysplácí, ale je to do roku 2035 zabezpečení. By to mělo fungovat, je to teď rozšíření, protože tento 5. listopadu skončila kapacita skládky, takže jsme to stihli tak rozšíření. Já se na to ptám, protože kdysi dávno jsem byl takzvaný smyťák, slovy pana starosty Třísky. A v té době se tady taky, Tomiroš si dobře pamatuje, taky jsme měli jednorázový slozy. A třídili jsme poctivě doma odpady. A já jsem přesvědčený, že tohle to by chtělo ještě nějak občany trošku k tomu znova probrat, protože kolem těch kontejnerů, to není bordel, to je Svinec a bordel dohromady. Serou tam z odpuštění všechno do kupy. Jo? Takže ta osvěta z naší strany by měla začít tímto směrem. Bod číslo 21. Schválení zástupce města ze dobrovolného svazku města obcí vodovody a kanalizace se sídlem Sedičí. Do Sedice. Jestli k tomu nic má, poprosím návrh o komisi. Zastupitelstvo města Jednice pověřuje starostu Pavla Jindyho inženýra Pavla Nedoklu zastupování města Jednice představila svůj dobrovolného svazku měst a obcí vodovody a kanalizace se sídlem Třebíči. Tím budu vyčerpán řádný program a otvírám diskuzi. Máte cokoliv do diskuze? Já se zeptám, bude teďka do konce roku ještě zastupitelstvo nebo nebude? Bude. Zastupitelstvo bude 14. prosince, ale to bude zastupitelstvo jenom k jednomu bodu, k dvěma bodům, ohledně jednoho bytu na staré podvěrky. Je tam bude zastupná notářka a proto bude zastupitelstvo jenom já teď, jak jsme se vyhradili rozhodování ve všech věcech, co týkající se územního plánu a referenda, jestli by opravdu nestálo za to udělat naště to, a myslím si, že bychom to měli udělat, když tak, tak jak přijde pan Kolář na radu, tak by měl říct, že zastupka. Máme vyhrazení a myslím, že ještě nemůžete mít rozhodnout. Jestli by nestálo za to, já nevím, buď jen předtím, nebo teď poté udělat zastupku, já nejsem proti, a prostě před Vánocema mít vánoční zastupku, jak jsme to dělávali, a rovnou se pobavit s panem Kolářem o tom, jak to dobí dát, protože jinak budou furt diskuze o tom, co se řešilo na radě, a víš? Nerozhodnout nemůže. Ani nemá takový ambice. Jasně, ale pořád je lepší, když to probereme, když se dělali pracovní skupiny, něco, co nemůžeme dělat, ale udělat prostě zastupitelstvo, když to máme teď vyhrazené. Pán takový ambice je vlastně ten dopis, který je ten dát a chtít od něj probrat v tom místě, aby to jednání se všichni určitě vždycky nejlepší, ale aby se nám vyjádřil posledně k tomu těm jednotlivým bodům, a když prostě odstoupíme od těch jednotlivých věcí, tak se zrevokujeme, zrušíme je a ale taky fakt se chcem pobavit normálně z očí, stát si pořád dopisy, to se nedá. Tak. Máš tě.
další dotaz. Správa majetku města plánuje se výběrové řízení na jednatele, nebo zatím to bude fungovat tak, jak to je? Teď vlastně do konce roku žádný řízení nebudou. Jsme nemluví, že hnedka po novým roce na to, na tu pravdu majetku města jako celek, to můžeme fakt intenzivně věnovat. Takže na jednatel za mě tam musí být. Takže plánuje se výběrové řízení. Jestli nikdo jiný nic nemá, tak vám děkuji za dnešní čas. Ještě se zeptám tam na účastníků, vyšel nějaký článek, že se tady uvažuje o nějakých stavbách, kvůli tam některé krále, víte, o tom něco zůstat. Snažil jsem se kontaktovat Vítu Sirika, ale bohužel jenom za to, kdyby se byla zpátky. Nemám o tom nějaký info. Jenom, že to je nějaký výbor na kraji, tak nevím, který ze slovo minulý měsíc 20. řešil a už nebyly tak ortodoxní, jak byl do toho vedení krajské před těma 10 lety hody. Ale nevidím, nebo ne, nemyslím si, že se tomu kraj bude stavit nějak pozitivně. Ale nemám potvrzení, není žádný závěr z kraje, ani s tím výpadem, to se ta sobotka by daný, kdyby to bylo dělat, ne, tak, tak to bude. Ale nevidím z kraje pozitivní výstup. Tomu, aby řekl, chceme to tady. Za mě osobně, já to budu chci. Pan Hodřich? Já bych měl takovou připomínku tady na pana Stobera. V listech je jeho článek tady o tom pozemku Slavonická. Mluví tam, píše tam o malý farmář a o takových věcích. Měl by mi vysvětlit, mně to připadá, že Vědnici získal zůsta 50 let za komunistů. Tady toto bylo. Jakou formou je tam chce udělat ty? Na cizím pozemku malý farmy. Jak? To je jako kdybych já si vzpomněl na tvým pozemku, tam něco chci udělat. Jak to, že ne? Zakoupili si už ty podíly kvůli dodávkám, když nedodal, byli schopni i vystěhovat. Tak já nevím, jak vy to budete. Já povídám, že jste stoberovcí tady, tady parka. Dívejte se, takže já vám odpovím na to. No, samozřejmě. Odpovíš. Protože smíš. Odpovíte na to. Jakou formou to chceš udělat? No, právě vám chci odpovědět. No. Takže, jestli chcete, můžete si přečíst usnesení soudu, které bylo i v otázce referenda, kde se jasně říká, že pravomocí města a vlastně i občanů je regulovat si činnosti na území města, k tomu slouží územní plán. A územní plán vlastně má ochranu funkci. To znamená, že jestliže územní plán řekne, že se v nějaké lokalitě něco nemá a naopak něco doporučuje, tak se prostě vlastníci pozemků v té lokalitě musí těmto regulatorům přizpůsobit. Takhle to se dostali k moci. Po únoru slavný, tak co udělali Vědnici? Tak jako... Co udělali? První, co udělali, zrušili stavbu školy. Tady zrušili stavba školy už byla v hrubých základech, uděláme z toho fabriku. Nevědělo se, jakou fabriku. Když se teda dělala, tak potom, tak to bylo také, když kryč mu dáte či talhoty a najednou si vzpomenete na kabát, že by z toho mohl udělat. Tak to dopadalo. Protože tak, nikdy to na fabriku nebylo kloudný. No, a vy taky teďka budete to přeměňovat. Ale kde si ženeš ty, to by mě zajímalo, kde si ženeš teda na ty malé farmy lidi. Ani ty neděláš žádný, jo, tam nebo udělat pole, jo. Proč neuděláš si farmu? Ale neukážeš tady místním, jak teda má fungovat taková farma. Mohl bys tam třeba
a i turisty vodí. Dívejte se, no, čekáme na svou kartu. No, nemusíte chovat kravy, když se jich třeba zbojíš. Dívejte se. Ty turisty vždy tam se vždy jenom vrůli. Já se samozřejmě krav bojím, protože jsem dělal zootechnika. Nebojíš. A takže vím přesně, ale víš, co, taky, co to je. Dají práce. Vůbec tady nebudu ani třeba diskutovat, proč vy jste prodal panu Kovářovi prasečák a zabili a řekl důvodem. Proto to tady obhajujete. Ale znovu opakuji, toto je rozsudek soudu, je 15 stránkový, dělá to senát, a tady je jasně, můžu to dopovědět, no. A víš, jak to závis, nic jiného. Možnost občanů vyjádřit se prostřednictvím institutu místního referenda k dalšímu vývoji a rozvoji obce, v níž tyto obyvatelé žijí, představují zákonem předvídaný způsob realizace jejich ústavního politického práva podílet se na správě věcí veřejných. Tudíž občané řekli, že si tady něco přejí, je tady 4000 obyvatel, mají tady své nemovitosti, své domovy a prostě nechtějí tady žádnou zatěžující výrobu. A já jako zastupitel budu hájit práva těch občanů, kteří si toto přejí, protože toto jsem sliboval, proto tady sedím, a proto budu prosazovat, aby výsledky referenda byly uplatněny. No, stejně jako 20 dalších zastupitelů, kteří budou dělat přesně tak, jak jste řekl. Ale tak kulturně, jak se to pánové předvedli, kde jste chytli. Mám dneska. Ne, to není rovně, to není rovně. To taky jsem měl všechno, tak děkuji vám za účast.